Ahoj, tak už jsem tady zase zpátky a tohle je druhý díl série, která je v kreativu. Já dobře, přiznávám se, ano, už to určitě vidíte. Přiznávám se, já jsem to tady trošku, tak trochu vyráběl, takže jsem tady udělal schůdky. Vím, že je to blbý tady, ten je jenom malý strop, ale budeme to muset nějak přežít. Na podlahu to už jsme ale začali minule. Nechal jsem ty oranžový a no to je vlastně všechno, co jsem tady dělal. Jo a tady jsem to ještě takhle pěkně udělal, aby tady byly bílý pressure platey a tady dřevěný. Jo, ty schůdky ty už jsem dělal minule a jinak jsem tady vážně nic nedělal. A teď se mi to úplně laguje, no to je jedno. Jdeme dodělat domeček. Tak, nejdřív bych chtěl dodělat podlahu. A už se nám stmívá nějak brzo, to je jedno. Tak. Teď mi vlastně došlo až teď, že to bude vlastně hodně krátká série, protože tady je tak málo místa, že vím, že jsem řekl, že si to budeme přidávat, ale je to přidělávání zabere docela dost času. To ještě není noc. No hurá, krásný západ. No, co jsem to chtěl doříct, jo, takže tahle série bude krátká, ale jakmile ji dohraju, tak to už jsem říkal, že rozjedu tu novou. Tak a druhý patro bude mít teda v tom případě tady tu podlahu. Hop, hop, tak tady bude džuzna, ježiš. A chtěl bych, možná jestli to dneska stihneme, udělat si pěkný koníky. Takže si spawneme vlastně koníky a uděláme si farmu na koníky. Ale možná až potom, protože bych nejdřív chtěl začít s těma normálníma zvířatama. No tady bude dost světla, protože vždycky, když dělám takovejhle dům, tak se bojím, že tady bude málo světla. To je jedno, tak si tady povedeme takhle. Lampa. Šup. Třeba takhle. A šup. Jenom takováhle, to je jenom zatím provizorní teda. Šup a jenom provizorní. Dokud si to tady pěkně nerozvedeme elektřinu. Ježíš. Hop, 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 hop. Tak. No vidíš, ještě tady by to možná chtělo nějakou lampu. A nejlepší je, že ze zhora to bude svítit bez páčky. A v noci si to zasnem, až půjdem spát. Tak a teď se mi to pořádně laglo. Dobrý. A asi ten druhý poloostrov, teda druhá část ostrovu, ten asi nebudu využívat jenom na to. Jenom na ten přístav. Tak, příště si uděláme mostek, protože tady po té hrůze chodit rozhodně nebudu. Tady bychom si mohli udělat i ty schůdky nějaký lepší nahoru. Takže mě napadlo, já už jsem si tady koukám něco udělal, to už jsem ale dělal. To nevím, jako k čemu jsem to udělal, ale dobře. Tak. Dobře. Tak protože tady je tráva, tak tady si uděláme stáje pro koníky, jenom úplně malinký, klasický stáje. A budeme tady jezdit po ostrově, takže 2 bloky volný. Aby se mohl vejít, že? No,
nechceme ho tam mít stěsnanýho, že? Raz, dva, tři, hop, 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 hop. Ua, dobrý. Jo, a ještě jsem vám chtěl říct, že asi rozjedu ještě sérii pro začátečníky taky, ale to až časem. Uděláme mu taky okýnka. Až dodělám nějaký ty série, budu na to mít více času. Tak, nádhera. Teď bychom mu tam mohli dát nějakou i tu slámu, že? No jo, ale kde? To bude tady. Takovej ten blok slámy, myslím. Tady je. No vidíš. Tak, nádhera. Tak, asi nebudu to úplně nějak zkrášlovat, normální, úplně klasický sklo. Nádhera. Tak, ale samozřejmě hotovo, ale potřebujeme také koníka, že? Takže, co jsem to chtěl? Jo, už vím. Ještě teda takhle. Raz, dva, tři. Ježiš, jak jsem to tam dal. Tak. A teď. Vajíčko koníčka. Tak. Vajíčko koníčka. Prvního si uděláme modrýho, nejvíce mi líbí modrý. Tak. Dále potřebujeme samozřejmě sedlo. Dále, ano, jmenovku, tu taky budeme potřebovat. Tohle budeme potřebovat. Ještě plot. Dále potřebujeme, ježiš, ten asi jsem, že? Dále potřebujeme kovadlinu, a to už asi by mohlo být všechno. Takže, jdeme na samotné ochočování koníčka. Spawneme si koníčka, jestli nebude pěkný, tak ho zabiju. Aha, to je hříbě. To nechci. Nechci hříbě. To děláš, že si takový strašný zvuky, když... Hele, ten je pěkný. Tak toho si ochočíme. Ne! Nepadej do vody, ty. Jeden. Hlavně nechoď tam. Ne, tam nechoď. Nechoď tam, nechoď tam. Ne! Hlavně nejeď do... Ne, sakryš. Utopíš se. Je ti jasný, že se utopíš. Tak aspoň už dej ty srdíčka, ať na tebe můžu dát sedlo a vyplout s tebou pryč, protože ty mě takhle budeš pořád schazovat. Tak a dost. No, srdíčka. No. Neutop se. No, hurá. A tak, nádhera. Tak teď si ho vytáhneme na břeh. Pojď. Tak, nádherný koníček, máme ho. To je oselné. To je jedno. Dále ho jdeme teda dát. Raz, dva, tři, čtyři. Jdeme dovnitř, pojď. Pojď dovnitř, pojď. No, a musíš jít dovnitř. Posloucháš mě? Ne, ty ten provaz přetrhneš. Bože. Tak.
Ne. Tak. Teď už stejně neprojde, protože potřebuje 2 bloky místo. Zavřeme. Zavřeme. Shledanou. Tak. A dále jdeme udělat name tag. Jmenovku. No. Ještě G. Tak. Jak by se mohl jmenovat? Super kůň. Batman. Ne, to bych se opičil po gamerovi. Tak. Už mám nápad. Smajlík. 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 Tak pojď. Bacha. Pozor. A klik. Smajlík. Tak. Ty můžeš jít za ním, jestli chceš. Nádhera. Super. Tak. Už mám 2. Až tam ten vyroste, tak můžu taky. Tak ho taky pojmenuji Smajlík. Tak. Koníčky bychom měli. A dneska, kolik máme času? No už moc ne, už tak jenom 10 minut. Ježíš, já tady neudělal střechu. Můj bože, jak jsem mohl zapomenout na střechu. No už stejně začne brzo zase tma. Vlajka, vla, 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 vlajka, vlajka, vla, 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 vlajka, vlajka, vla, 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 vlajka, vla, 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 vlajka. Tak, a za těch 10 minut možná bychom teda mohli teda v tom případku stihnout ještě ten most. Když máme ještě 10 minut. Dobře, tak mezi tím zasneme. No, už se dotkni obzoru. Tak a jdeme spát. Ježiš, já jsem se tam lek, že tam někdo stojí tady. To je páčka. No, tak v rychlosti jenom... Jau, co je? Jau. Já mám nápad. Projedeme se na koníčkovi. Tak co vyrostl? Asi ještě nevyrostl, že? Ne. Ale je přivázaný. Naštěstí. Tak, tady si přivážu toho malýho. Nejdřív takhle, protože tady projdu ten malý. Pojď. Jestli chci uvázat ty malej, no. Pojď. A? Tady. No, dobrá. A tam nesmíš chodit. No, kašlu na něj. Tak. Šup. Hop. Ježiš, já zapomněl. Tak, otevřeme jedny, druhý. Teď už je všechno otevřené, že? Super. A? Tak. Ne. To asi nevím. A jo, když vám potřebuje ty 2 bloky místo. Patrně po tom starém mostě. Tak, jenom menší technický problém. Tak, ale vůbec nic jsem tady nedělal. Tak, cože jsem to chtěl? Ten most? Asi jo. Kolik máme minut? No tak dobře, tak s ním zajdu.
vypla. Super, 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 super. A, tak, nádhera. Takže budeme ten most hlavně za prvý muset rozšířit. Stejně to nebude úplně konečná podoba. Příště bys, nevím, co budeme dělat příště, asi to nějak vymyslím. Je. A rozhodně teď, asi až to natočím, tak budu chtít, půjdu natáčet zase další novou sérii. A nevím, asi to bude na serveru. Tak. Ano, jo. Super, tak. Zábradlíčko. Jenom takový úplně normální, klasický, pěkný most. Jsem už asi ne, že? Tak ještě tak 5 minutek, tak to zvládnem. Jo. Tak, teď torčka. Jedna sem. Kolik je to bloků? 2, takže 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, nic. 1, 2, 3, 1, 2. Je to, jo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, ježiš. Takhle. Je to 2, jo, dobrý. 1, 2, 3, 1, 2. Stačí. No, nádhera. Tak. Jo a ještě k tomu, jo to vám, ta série na serveru bude natáčena na Game Teamu. To asi víte všichni, co je ten server Game Team. Tak, a jako vždy, počkám ještě do večera, tady něco budu blbnout. Zakončím můj nádher, kde je slunce. Co, to je teprve poledne? Zakončím můj nádherný díl skokem do lávy. Nebo ne, možná bychom mohli udělat jinou smrt. Dobře, uděláme, na každém díle uděláme jednu smrt a teď mám vymyšleno, jakou, co mám vůbec na sobě. O, zajímavé. To jsem ani nevěděl, že mám, teď mi přišla SMS-ka Subway Surf. Tak. Už asi víte, co chci dělat, že? Tak. Survival. Šuplejda. A bože, nejde zabíjet.
Nezabít, pojď, dělej. Asi je jich potřeba víc. Prostě nezabíjej, ale prostě nezabíjej. To je škoda. Pojďte se utavit. No, proč mi nejde? Aha, mi vlastně nejde lítat. No, tak to zkusíme. Jo, mám nápad. A tím zabiju i ty psy. Pojďte. Pojďte si, no pojďte. No, už je zabíjej. Už umírám. Tak, a všechny ostatní jdu pozabíjet mečem. Protože tady vážně nejsem zvědavý na to, jak mi tady budou vrčet. Kde jsou? Tamhle by měly být. Kde jsou? Tamhle je. Ještě jeden je tady. Slyším ho. Tady je. Hurá, už jsou všichni mrtví. Tady je. Ježiš chudák. Jejich život byl krátký, ale to je teď fuk. Jdeme si vyspat a zakončíme díl. Dobře, vím, že ten díl jsme nic moc neudělali, ale aspoň jsme si udělali ty koníky. To bude ještě chvilku trvat. Jo, já na sobě vlastně ani nemám ty věci. No, to je jedno. Tak. Takže čau a u příštího videa. Čus.